odbočíme z hlavy, jo? Jako, že jsme zabloudili údaj. A večeře nebyla ve městě? Žádná večeře nebyla. Ta večeře byla jakože návnada. Říkal, že to bude ve víkendovým sídle ministra. Co na to říkáte? Neříkám vůbec nic. Byla tma. Bylo už pozdě, neměli jsme žádnou mapu, ani navigačku. Pan Macháček prej nepotřebuje, říkal. Teďka trochu odbočí. Ne v tom, co vyprávíme. Já jsem totiž svýmu příteli Rainerovi Macháčkovi půjčila před půl rokem přesně 3 000 eur. Jsou to prakticky veškeré moje úspory. Rainer ty peníze chtěl na nový auto a chtěl mi to vracet ve splátkách, nic z toho ale neudělal. A teď jako po těch 6 měsících si taky potřebuji koupit nějaký nový punčocháče. Tak jsem ty peníze chtěla zpátky. Na ferovku, bez úroku, tak představte si to. Tma, auto, les, bloudíme. Já začnu ten nevinný rozhovor o těch prachách a říkám Rainerovi, kde to jako máš. A on, v pondělí to dostaneš. Tak fajn, dobrý, tak teda spokojenost. A kde je to jako jsme? A kde je ten ministr s tím jídlem? Rainer zastaví, aby se podíval do kufru po té adrese. Já říkám, kde by se jako vzala adresa v kufru, tak adresy se snad dávají do palubovky, ne? Nebo se strčí za takovýto stínítko v autě. A Rainer, ten rafinovaný hajzlík, vystoupí, hledá, vrátí se zpátky a říká, že tu adresu nemůže najít. Že v tom kufru je tolik adres a že jsme se předtím ještě chytli. A on je z toho jako celý nervózní, ale za to, že tam našel něco jiného. Překvapení. V kufru. Jo, mezi všema těma věcma, co se válí v kufru. A že tam našel dárek, který mě koupil a který se tam schoval, aby mi ho při vhodné příležitosti předal. Tak je to venku, ta řetíze. Náhle! Spousta malých křišťálů a jeden druhý. Ten koupil místo toho auta za ty vaše 3 000 euro. Jo. No. Ale já jsem se z toho hnedka nemohla radovat, já mu to říkám, já se z toho hnedka nemůžu radovat, my jsme měli být v teple, na jídle. Místo toho tady stojíme, ztracení a zmatení uprostřed jakési krajiny. A ty si přijdeš s tím řetízkem z kufru. A teď jako budete Co říkáš? Chtěl vám ten řetízek připnout? Přiložit. Přesně tak to říkám. No, jo, ježišmarja. To ale musíš vystoupit z auta a zavřít oči. Jo, tohle musíš vystoupit z auta a zavřít oči. Je tma. Je už pozdě. Chtěli jsme do toho venkovského domu toho ministra zavolat. Číslo je taky na tom papírku, co nemůžu najít. Číslo je taky na tom papírku, co nemůžu najít. Až vystoupíš a... Já ti přiložím ten náhrdelník, pak oba budeme hotoví a přichystaní na to jídlo. To říkal. A pokračoval. Já pevně věřím, když se sama ještě jednou mrkneš do toho kufru, poté, co ti přiložím ten řetízek, tak se ta adresa hnedka objeví a my tam hnedka pojedeme. Ty se svým zářícím náhrdelníkem, já se svou zářící přítelkyní, do téhle té zářivé stolní společnosti. No a vy teď jako budete já, no? Už nikdy. To se vyplatilo, že jsem vystoupila, co byste na mém místě dělal vy? Já nejsem takový ten typ na dárečky. Jsem měla bych podezíravější, jo? Ale já jsem byla unavená, chtěla jsem to mít za sebou, takže vystoupím. Zavřu dveře od auta. Chvilku tam tak postávám. Slyším, jak otvírá a zavírá. A najednou cítím kolem krku cosi chladného. Cítím to a najednou on zatáhne. On zatáhne a já vidím, že to je řetěz, ale skutečný řetěz, jako s článkama. A on táhne, přiškrcuje mě vzduch, stahuje mě krk a já si mezi ten řetěz nemůžu dostat prsty, já se ho nemůžu zbavit. A on v tom s vší silou mi zatáhne na ohryzek a já ho mláčknu do břicha. A jak on tak úplně na chviličku povolí, tak já se povodočím a zmáčknu mu kole, drtím mu je, jak nejsilnějc můžu, jak nejsilnějc dovedu a opustí. Neobvykle. Co přece nenechám odkladovat, ne? Vlez se v tu tmě, jestli půjdu tak stylově. Je to jasné. On mě chtěl zabít, ten hrza. Kvůli těm 3 000 eur. No co já vím? Takovýhle psychopatický číslo, no Rainere. To bych do něj nikdy neřekla, nikdy, on je takový mírný, takový normálně. Co jste dělala potom? Utíkala jste? No, on se omluvil a zavezl mě domů. Už jste se nemělo zavezl domů, můžem, když
On říkal, že ho to mrzí. Já jsem taky říkala, že mě to mrzí, že jsem mu drtila ty koleno. Tak jako neměla jsem na vybranou, že jo. Taky říkal, že není co to do něj vjelo, jo. Že byl jako celý nervózní, asi to bylo tím ministrem. To bylo plánované, paní Novotný. Past. Rozumíte? Nalákal vás do pasti, plánoval, že vás zabije. Jo, já to teda jako nevím. Jak nevíte? Co nevíte? No, tak ten večer se nějak nepoved, jo, to je jasný, jo, ale že by to takhle jako naplánoval, to... Já to nevím. Možná chtěl se mnou být sám, chtěl dát něco jiného, třeba mu fakt povolili nervy. Kvůli těm 3000 euro, co jste po něm chtěla zpátky. S tím jsem taky neměla začínat. Každopádně jste tady. Oznámila jste ho pro pokus o vraždu, zřejmě ze zjištěných důvodů. Zjištěných důvodů to ne, já jsem mu ty prachy půjčila, to pak byly jeho, ale jsem ho neudala. Zrovna jste mi tady obšírně vylíčila, jak se vás pan Machaček na osamělém místě v lese pokusil uškrtit. Tomu já říkám udání. Já jsem se přišla jenom zeptat. Na co? Jestli s ním máte ještě zůstat? Jestli mu máte do budoucna věřit? Jestli mu máte dál půjčovat peníze nebo ho ještě milovat? No, víte, on by to být cynické. Ale vůbec. Každý si zaslouží druhou šanci, že jo? Jo, zaslouží. No tak na co se ptáte? Já jsem vlastně chtěla vědět, jestli když se něco takového stane ještě jednou, tak jestli tuhle událost pak můžu jako zpětně přičíst k tomu dalšímu udání. Pojďte. Já mám teď pauzu na oběd. Že by byla tak nějak jako pojištěná.